nečase, za vašu osobnú statočnosť, ste chceli všetko domovou a reakcii a prišli ste za nami. My sme spoločne si predstavili nový motor hlavného ročníku Honda Civic. No, na stane musíme predstavať, že Civic je pre Honda jeden z najhlavnejších pilierov a preto sme radi, že môžeme vás prišli na akcii, kde si predstavujeme nový výzor motor z nového rádu, ktorý už technologies. Ako viacerí viete, Honda je špecialista na športách, na menzulé motory, ale už určite viete, že aj dieselové motory, ktoré sme minulom 10 ročí predstavili, zaznamenali úspech, prichádzame s novým dieselovým motorom, ktorý som presvedčený, že uznáte jeho kvality. Máme ho pripravený na začiatku do Civica, neskôr aj do iných modelov. To by som na začiatku ešte dovolil takú možno technicko-faktickú informáciu na pripomenutie. Honda Slovakia ako importer značky skutovala začiatkom februára s Honda Motor Europe a aktuálne sa vlastne Honda Motor Europe v limit Slovensko organizačná zložka. Vedúci organizačné zložky je pán Jiří Miňovský, ktorého vítam. V zásade, čo sa týka celkovo operatívy, žiadne znamenie, že všetky kontaktné osoby, všetky kontaktné na ktoré ste poznali, naďalej platia. Takže ešte raz vítajte, tak som poprosil teraz slovo mojim kolegom, ktorý vám pripravil prezentáciu. Jednak je to dvojkonečník, ktorého mnohí ľudia poznáte, a kolega z Prahy, Zdeněk Scholz, môj menovec, som rád, že mám kvíľa Scholzov skázať. Ktorá je celá posadená medzi výkladom sport a exekutívom
kombinací definitivní metodologie 1,3 a výsledný 1,6 a 1,2 a 1. Počet divoků skupinou sa rozšíril až na 5. Musíme sa teraz dať jednoduché divoké skupiny jednoduchšie. Zákon za výbava S obsahuje plnú bezpečnostnú výbavu a všetky podostové systémy. Vyšívať ABS, EPS a rozhodiací systém alebo elektronický posúvač riadenia. Výbava S s novým výbavom motorom 1,6 ICT je k dispozícii za cenu 18 590 €. Ďalší výbavný kúpeň je výbava konsol, ktorá oproti S obsahuje najvyššia automata klimatizáciu, elektrické, elektrické ovládané a vyhrievané spätné zrkadlá, autorádio, ovládané na volante, všetká spalové klasa tlačené riadne. Nové prvky bývalý konsol, patrí tempomat, skompenzovačom rýchlosti a možnosť výplatkové vybavené tlačené zrkadlá, ktorý obsahuje vyhrievané zrkadlá, postrekovače spätlometov, ktorá prišla do 360 €. Výbava konsol s výzlovým motorom 1,6 EDT, výbava je i táto výbava je k dispozícii za 19 390 €. Ďalší výbavný stupeň je výbava skôr, ktorá naše opäť verzi konsol obsahuje dvojnú automatickú klimatizáciu, zadnú parkovaciu kameru, kožený volán, predné hlavné svetlá, stierač prvných senzorov, elektrické sklopné dopadlá a zadná spalkové prvýmou výbavy sport je Bluetooth Hands-Free sada a opäť možnosť príkladu je výbavy tzv. Paket, ktorý obsahuje vyhrievané zrkadlá a aspektovače sa povedlo 360 €. Výbava sport s výzlovým motorom 1,6 EDT je k dispozícii za 20 690 €. Úplne nový výbavný stupeň je výbava Lifestyle, ktorá vyplňa vedenie do šport a je výbava najvyššie oproti výbave škôl, vyhrievané predné sedadlá, vnútorné spätné zrkadlá na automatickú sklonu, prémiový audiosystém s digitálnym príznačom a soundcellom, jednoročná zadná strana, parkovacie senzory a vysielateľné sklony s automatickým sklonom. A táto výbava poskytuje možnosť príkladov výbavy, môžeme ju teda zapísať se potom objevil i Volkswagen.
V Civicu vlastně po vůbec poprvé, kdy kartonitní motor se objevil v rámci segmentu C, já se zvedl tam v rámci dízlové kategorie slalomovaný měří kartonu. V roce 2008 vlastně prošel ten motor výraznou modernizací, kdy došlo k přejmenování na AIP, byly zavedeny zcela nové technologie, které by byly vlastně patřily k nejmodernějším. Motory, že v začátku plnil normu ekologie, vybavené filtrem prvních částic a přestože vlastně došlo k zvýšení všech výkonových parametrů, tak se podařilo výrazně postupně vlastně opět zase byl narazen v celé nové řadě hra a naposledy vlastně prošel další modul výraznou modernizací v loňském roce se objevil i v modelové řadě Civic vlastně nové Civicu. A nyní vlastně přichází další motor, zcela nový motor a motor 1,6 litr. Jedná se opět, už tady bylo zmíněno, zcela samostatný měný motor a jedná se opět o vlastní vývoj. Opět si myslím, že ten motor má velmi zkrátce absolutně špičkou v rámci své příjemky. Jedná se vlastně o první motor z řady Resilience Technology, který je uveden v Evropě. Tyto motory postupně vlastně všechny motory měly být nahrazeny právě motory z této řady Resilience Technology. Tamhle tyto motory by měly vynikat jak výbornými výkonovými parametry a hlavně měly by nabízet optimální jízdní zábavu při minimálních emisích a měly by věci patří v rámci své třídy absolutní špičce. Při návrhu tohoto motoru se konstruktéři zaměřili na tři klíčové oblasti. První byla snížení hmotnosti, potom snížení vnitřního tření, samozřejmě nalezení maximální vyváženosti mezi výkonem a nízkými emisemi spotřebou a jízdním výkonem. Především díky nízké hmotnosti se podařilo dosáhnout velmi dobrých a agilních jízdních vlastností, a to bez kompromisu v oblasti komfortu a kvality. Nová nový motor vlastně rozšiřuje modelovou řadu Civic a přináší hodně zajímavé výkony do tohoto modelu. Jedná se především o celkový soubor těch parametrů, kterými jsou výkon 88 kW, jsou tady 120 koní, především točivý moment 300 Nm při 2000 otáčkách a to všechno v kombinaci se spotřebou pod 3,6 litrů na 100 km. Řekl bych, že souhrnem těchto parametrů ten motor patří absolutní špičce v rámci třídy motoru 1.6. A to je třída, která je určitě hodně zajímavá z hlediska prodejů. Když se podíváte, tak vlastně v rámci Evropy, v rámci Evropské unie, dneska téměř 60% prodaných motorů v segmentu C se právě realizuje v tom segmentu dieselových motorů a většina prodejů právě je realizována v té třídě právě od 100 do 130 koní. Určitě i zajímavý údaj je, že postupně narůstá právě vliv narůstají prodeje těch motorů, které mají nízké emise a to přibližně po koní, když 119 gramů na kilometr. Na Slovensku ta situace je podobná, když není ta dominance dieselu tak výrazná, je to v současnosti nějakých 41% podíl dieselových motorů, ale opět, když se podíváte, tak právě převažují absolutně ty prodeje těch motorů 101 až 129 koní, případně to 100 koní. A do tohle segmentu, který je opravdu významný, se vlastně rozhodla s optickým novým motorem, který určitě má i další zajímavé parametry, kromě těch, které jsem zmínil. A díky avizovaným úsporám v té oblasti hmotnosti a hodně snížení tření se podařilo výrazně snížit emise CO2, které vlastně začínají na hodnotě 94 gramů na kilometr. Zároveň se podařilo výrazně snížit hmotnost ve srovnání třeba s tím dieselovým motorem 2.2 e-tech a celé pohonné ústrojí je nyní o 54 kg lehčí. Zde máme další podrobnější parametry toho nového motoru. Především spotřeby těch jednotlivých jízdních cyklech podle evropské normy. Jedná se vlastně o spotřebu měři 4,1 litru mimo město
okolo 3,3 až 3,5 a potom ta zmiňovaná se pohybuje rozmezí 3,6 až 3,7 km/h. Tomu odpovídají emise CO2 94 až 98 gramů CO2 na kilometr. Maximální rychlost potloučení 207 km hodině, zrychlení podle toho, jak to je podívou, se jedná jen rozsahu 10,2 až 10,5 sekundy pro rychlení z 12 km hodině. Detailní zdvihový objem potom je 1587 cm a vrtání motoru má podíl 76 mm a zbytky 88 mm. Poslední údaj, který tam máme, kompresní poměr 16,1. Určitě zajímavý pohled ještě na další hodnotu, což jsou výkonové parametry přepočtené na 1 litr zběhového objemu. A to zvláště v případě ručního momentu, kdy se jedná o pohled z 87 mm na 1 litr zběhového objemu. To je zajímavé porovnání s dalšími. Pokud se podíváme na některé konstrukční řešení toho nového motoru, jedná se vlastně o kompletně zcela nový motor, s tím 2.2 nemá nic společného. Společné je to, že vlastně se jedná opět o celohliníkový motor, kdy jak hlava, tak toto motoru jsou celohliníkové. Další zajímavé konstrukční řešení, snaha snížit maximálně tlakové ztráty, například tento motor používá dvojitou recirkulaci výfukových plynů, kromě klasického vysokotlakého okruhu EGE, je tam i nízkotlakový okruh EGE, který vlastně přivádí spaliny do sání až před turbomechadlo. Další vlastně je zcela nové, velmi malé, až ne turbomechadlo. Optimalizací vlastně a zcela nově je řešeno sání, které vyniká tím, že díky svému parování vytváří velmi výrazné hoření uvnitř válců, které vlastně přispívá k většímu hoření nižším emisím. Jinak přepracován byl taky termostat motoru, který díky tomu udržuje optimálnější teplotu motoru, a to hlavně v oblasti nízkého zatížení. Určitě zajímavá je i kruková řídel, která je zcela nová a výraznější hmotnost. Pro tento motor firma Honda vyvinula zcela nový motorový olej, který je určený pro tento motor, který právě vyniká nízkou viskozitou hlavně za dnešních nízkých teplot a pomáhá snižovat spotřebu. Co se týče samotného palivového systému, tak samozřejmě používáme systém monorail a to s tlakem 180 MPa. Použitá je poslední generace solenoidových vstřikovačů více fázových vstřikování paliva. Byly přepracovány tvary a to byla výrazně snížená hmotnost lístů a ojnic. Zajímavostí jsou speciální excentrické drážky na hlavních ložicích mikrového řídele, které přispívají vlastně k lepšímu promazávání ložisek hlavně k průběhu toho start-stop systému. Jak jsem již zmiňoval, například výrazně se podařilo omezit přední motoru, kdy vlastně podle aplikací různých technologií se podařilo snížit vnitřní tření na úroveň srovnatelnou s benzínovými motory. Percentuálně vyjádřeno to přibližně 40% ve srovnání s motorem 2.2 litru. Další oblast zmiňovaná, důležitá, snižování hmotnosti. Samotný motor je lehčí s tím ve srovnání s 2.2 o 47 kg. Přispívá k tomu právě nový motor a další opatření třeba na hlinkové příděly na těch místech, ale například třeba i lehčí hlinkové spody z nerezolace. Tady například můžete vidět právě nějaké opatření nebo konstrukční opatření v technologii a provedení samotných místů, které jsou nyní výrazně menší a nižší. Takže nejen, že jsou lehčí a tím snižují se tradičné hmoty, ale tím, že se snížila je výrazně spodní plocha pístů, tak se podařilo snížit tření těch pístů, a to o 51%, hmotnost je potom o 43%, zase to ve srovnání s tím motorem 2.2 vidíte. Také ten píst samotný byl optimalizován, ta jeho spodní část, aby se výrazně snížil hrub motoru. S takovou zajímavostí je, že vlastně pístní čepy mají použitý materiál s materiálem DLC, který vlastně podobný diamantu a výrazně to snižuje při životnost.
Tady je klikový zídele, kde se povezlo výraznou zkuřenou tlost, kde vlastně klikový zídele téměř o 6 kg lehčí, a to především díky použití nových vysokopevnostních materiálů v konstrukci, také tím, že zvrchy těch jednotlivých čepů jsou vytrénované, tak se mohly snížit průměr jak hlavního čepu, ložiska, tak i uvnitř čepů. Samotný blok motoru už není obývaný po technologii polotoheletí, ale klasickou technologií vysokopakéletí. Je výrazně lehčí, ale užší. Přepracováno to také chlazení motoru, kdy už vlastně se používají ty kanálky, ale souvisí vodní plášť, přičemž zaručuje to hlavně lepší rozložení teplo v prostorách mezi jednotlivými hlásky. Také převodovka byla úplně nová, tato motor byla vyvinuta speciálně pro točivý momenty právě okolo 300 Nm. Díky tomu samozřejmě se podařilo optimalizovat hmotnost, opět zase nějaká úspora hmotnosti ve srovnání 2 lítek, a to do malých 7 kg. Navíc ta převodovka může být kompaktnější a i přesto, že používá dvouhmotivý setrvačník, tak vlastně zástavbově je srovnatelná s převodovkama, které mají klasický jednoduchý setrvačník. Opět se podařilo také výrazně snížit tření jednotlivé převodovky. Z uživatelského hlediska může vyniká velmi precizním a jiným předpřízením. Další oblast zmiňovaná hluk a vibrace je optimalizací některých částí se podařilo omezit své věcnou způsobí kulturu, jako je hluk. Například výrazně právě uší rekonstrukcí toho bloku motoru a speciálně tím, že byly separovány některé vlastně položení těch hlavních ložisek, které byly dělé, a samozřejmě po optimalizaci a řízení smalování. Tady je právě ten příklad, jak když se podařilo důsledně separovat ty jednotlivé vlastní frekvence těch jednotlivých částí toho motoru, čímž se omezil riziko vzniku nějaké rezonance a tím právě omezit ty vibrace. Tady je vidět právě, jak na tom dalším obrázku vidět, jak ty separované, to uložení těch ložisek separované, omezuje právě vznik hluku od motoru. Je to vidět dobře na těch obrázkách, kde je vlastně jakási závislost na tížení motoru, otáčky motoru. Je to srovnání ten původní motor a ten nový motor, kdy ty vibrace a ten hluk je výrazně vnější. Samozřejmě tyto protihlukové opatření doplňují ještě opatření přímo na karoserii, a to pomocí izolací, speciálně na karoserii, podvozku a samotném interiéru. Na rozdíl od některých značek jsme nešli tou cestou snižovat hmotnost úplně za každou cenu, ale byla to spíš otázka nějaké optimalizace těch protihlukových opatření, aby se dosáhlo na maximální komfortu z kabiny. Díky tomu, že ten nový motor je o něco lehčí, tak ve srovnání s tím motorem 2.2 se mohlo dělat strmější celou řízení, který má nyní více strmější charakteristiku a s tím souvisící opatření na spodních ramenech předního zavěšení, kde jsou použity tuší silné. Podobně jako u motoru 2.2 pro dosažení vlastně optimálních aerodynamických vlastností a snížení spotřeby, tak je použitá uzavírací příčka chladiče, která vlastně přispívá k snížení spotřeby a lepším aerodynamickým vlastnostem. A jak už bylo zmíněno, podobně jako na celé modelové řadě 2013 jsou použity ty modifikované spoilery v zadní části a to nově upravené deflektory. Samozřejmě opět jako na všech modelech Civic byly použity další technologie pro snížení spotřeby paliva. První z nich již bude velmi dobře známá, technologie EcoAssist, která využívá to tlačítko Eco, které upravuje nastavení klimatizace a tempomatu s ohledem na dosažení minimální spotřeby paliva a zároveň vlastně se aktivuje ten systém, který pomocí podbarvení přístrojové desky dává řidiči zpětnou vazbu o tom, zda ten jeho jízdní styl je ekologický nebo není ekologický. Samozřejmě další z těch opatření je již
běžné vypnutí motoru při zastavení, které opět je standardně u všech verzí. Tenhle ten systém start-stop dokáže vlastně snížit v případě tohoto motoru emise CO2 až 5 gramů na kilometr. Samozřejmě jenom pro připomenutí, i tento nový motor a nový model vyniká všemi přednostmi mobilové řady Civic, které jsou především velmi prostorní interiér, především variabilní interiér a jeden z největších kusů vůbec v rámci této třídy 477 litrů, 1378 litrů po stoupení zadních sedadel a samozřejmě ta jedinečná variabilita díky nádrži umístěné uprostřed a těm originálním sedadlům Magic Seats, které umožňují vlastně vytvořit ten prostor mezi zadními a předními sedadly. Samozřejmě bezpečnost, která patří k maximálním prioritám značky Honda, byla v loňském roce potvrzena podle osoby k udržení 5 hvězd a jedním z nejlepších vnitřní v rámci tří výpadky. To je pro mě vše. Děkuji za pozornost a mi dávám prostor pro vše otázky. Tak určitě v nejbližší době se objeví vlastně v modelu CRV, plánovaný na letošní roku, kdy se objeví vlastně tento motor v operaci s programem řekných kolků CRV. Pro tento motor v tuto chvíli není plánován. Je to doporučený motorový olej, který v podstatě ve srovnání s tím olejem, který je předepsaný, snižuje přibližně spotřebu o 1% a jinak použít standardní oleje, začalo vydržet ty specifikace, podle případě jako V30. On má o něco lepší právě charakteristiky při nízkých teplotách, ale zároveň má teplnou podobnost vlastně jako trošku vyšší, trošku s vyšším, aby se ta nová periodika 6-stupňová se vyhodovává i výkonečnou baterii, to znamená 300 kWh. V tuto chvíli je vlastně určená speciálně pro tenhle ten motor, protože je náležená právě na ty dočení momenty okolo těch 300 kWh. Já zkusím dvě otázky, ne za ty spoiler, pravíte teda, že už bude v rámci 2013 všade. Je na to optimalizovaný, aby sa na to nezahadzovala, nezahadzovala tá zadná kamera, najmä pri mokre? Tak spíš přispívá aerodynamice. Myslím si, že nějak výrazně s tou kamerou ten problém bylo neřešit. Děkuji, že to je problém všech parkovacích kamer, které jsou na zádi, je to výřadí. Vyskúšame, uvidíme. Dobre, a k tej kamere ešte jedna vec. Všimol som si pri predstavovaní, že je k dispozícii až od modifikácie, teda od výbavy Sport. A pre tie nižšie je možné za príplatok alebo vôbec? Zase maličky. Je tam možnosť v kombinácii s navigačným systémem, pro ty nižší výbavy ta levnější varianta navigace, SD navigace a k ní je možnost koupit kameru. Aha, dá se. Dobře, děkuji. Já mám tady dotaz, jak to zesužím na dvě. Jsem zajímavá na hodnost motora. Hodnost motora, samozřejmě, ono je to velmi složitý, jak tu hodnost motora měří, ale pokud se nepletu, tady to znamená, no, 134, samotný motor 134 kg tím má myšleno bez nádrhu. No, je to suchý motor a bez převodovky, volný motor, bez kompresorů klimatizace, bez chladícího systému a tak dále. Bez mezi chladiče, je to opravdu olej vysoký motor, za své 134. Ta druhá otázka, že jaká bude hodnost sukrového jádra, který teda ještě zmínil hodnost a čím v těch náročných podmínkách
vyšší hodnota, tak tam to bylo. Tak samozřejmě předpokládám, že to bude naprosto bezproblémové a historicky, pokud vím, tak bude nikdy si neměla části, to neměla nějaké problémy, takže nepředpokládám, že by měly být nějaké problémy zde. Speciálně, co si myslím, co se týče odolnosti motoru, tak opravdu mnohem nikdy neměla žádné problémy. Servisní interval? Tak servisní interval je variabilní, samozřejmě podle složených technických cyklů, ale pro dieselové motory to ta maximální hodnota je 20 000 intervalů. Ono je to, když to dneska v podstatě je taková doporučená hodnota, jestli bude na používání. Tak je to v tom volním počítači tam verifikace, můžete si to pak vyzkoušet vlastně na těch pozech, je to úplně jednoduché, průběhu jízdy vlastně si nalistujete volný počítač, že tam lze vybírat mezi několika obrazovkami, pustíte ten volný počítač, potom stačí přidržet to tlačítko info, které tam je, a rozkliká se vám ta hodnota na volný počítač, a vy se tam jenom přikliká a vlastně vyberete, kterou hodnotu tam chcete jako nějaké obrazení. Jak je tam ještě jedna taková nová tohle, tím jakoby nová věc, kde se vám rozsvítí kontrolka rezervy paliva, to znamená, že vám dokáže paliva, tak se vám automaticky i s tím varováním zobrazí. Jsem říkal, v současnosti není v plánu na